Zrychlení z 0 na 100 po 2 vteřiny a maximálka přes 300, tak to tady není žádný problém. A nejenom to vám tady dneska ukážeme. Tento pořad vám přináší Strop Media. Filmová produkce, která se věnuje tvorbě videa od online propagace, reklamy až po televizní pořady. Jedinečnou zábavu a tento pořad vám přináší bonvercasino.cz. Vítajte priatelia na mezinárodnom majstrovstve Českej a Slovenskej republiky v závodoch automobilov do vrchu. Museli jsme vás samozřejmě oficiálně přivítat jazykem místního kmene. Nacházíme se totiž na Slovensku na předposledním závodě mistrovství republiky. A jsme rádi, že se český šampionát právě spojil s tím slovenským, protože tahle ta slovenská trať na Babě, to je opravdový skvost. Posuďte sami. Je to sice oficiálně předposlední závod v kalendáři mistrovství republiky, ale poslední závod, kterým měl být Jankův vršok, se musel bohužel zrušit. Proto je dnešní klání poslední šancí, jak poměřit síly a vybojovat body do celkového pořadí. Na letošní Pezinské Babě se jede více šampionátů. Mimo mistrovství České republiky zde můžete sledovat boje v mistrovství Slovenské republiky a také v mistrovství Rakouska. Je tu k vidění tolik závodních skvostů a až nesmyslných bestií, že nevíte, kam dřív koukat. Dvě věci, proč byste měli pravidelně navštěvovat závody do vrchu. Za prvé, ty auta jsou neuvěřitelně blízko, doslova na dotek, že si můžete šáhnout. A druhá věc, která je nepřenositelná, tak to jsou ty vůně, ty pachy spálených pneumatik, ale hlavně ta vůně benzínu, závodního benzínu. Ten až to nakopne, tak to tady tak provoní jako žádnej francouzský parfém. I my jsme občas nevěřili svým očím a uším, co je schopný předvádět na trati například tento rakouský speciál, vycházející z Golfu s motorem TFSI, který má asi tak 4krát víc koní než v sérii. Tohle to nejsou závody z kopce dolů, ale je to oficiálně pojmenováno jako svoz. To znamená, závodníci jedou zpátky do depa, protože nahoru se prostě všichni nevejdou. To bude zase dneska peklo, i když možná spíš automobilové nebe, protože je tady tolik závodních krasavců, že nevíte, kam se dřív dívat. No nic, protože se tahle ta slovenská trať standardně v českém mistráku nejezdí, pojďme si ji představit. Závodní depo je tradičně rozložené v prostorném kamenolomu a start je letos umístěný přibližně 100 metrů před první ostrou zatáčkou. Právě tato zatáčka dokáže být zrádná, protože vozy ještě nemají zahřáté pneumatiky ostrou jízdou a proto zde hrozí smyk. První polovina tratě je spíš technická a střídají se zde ostré zatáčky s rychlými úseky. Po zatáčce číslo 15 naopak začíná velmi rychlý úsek, kde někteří jezdci v podstatě neubírají plyn a doslova letí naplno až do poslední ostré zatáčky číslo 21 těsně před cílem. Pezinská Baba, úžasná trať, nová trať a hlavně ten podnik se znovu obnovil po mnoha letech. Já jsem rád a velký uznání patří pořadatelům, že se do toho vůbec pustili, že našli vůbec tu ochotu něco uspořádat. Všichni jezdci se museli malinko vypořádat s tím, že nový asfalt klouzal, hodně klouzal, ale trať skvělá a zabezpečení organizace skvělý, nádherný podnik, takže my jsme se sem už dopředu těšili a nesklamala nás Pezinská Baba. Zajímalo by mě, krom toho klouzání, krom toho asfaltu, jestli je něčím tahle ta trať ještě specifická. Ne, je takhle. Specifická je tím, že je krásná, že je v krásném prostředí a že je poměrně rychlá, ale i částečně technická, takže asi jiný specifikum nemá. Má krásný zázemí tady v přilehlém lomu, to depo je taky nádherný, takže myslím si, že to je fakt podnik, který by si zasloužil návrat do Evropy, do mistrovství Evropy. Jak vám chutná tahle ta slovenská trať? Musím říct, že je to opravdu krásná trať, je tu nový povrch, je hrozně rychlá, ale střídají se i docela technické pasáže, takže si to hrozně užívám a je to skvělý. Je tady nějaký speciální místo, na který si musíte dávat pozor? Je jich tu dokonce víc a to jsou vracečky po rychlých pasážích, do kterých se najíždí opravdu v hrozně vysoké rychlosti. Člověk musí vychytat brzdnej bod, tak aby nebyl moc pomalej, ale taky aby neskončil ve svodidlech. Kolik se tam tak jede maximálně? Tak to se hodně liší podle toho, s jakým jedete autem. Já tady se svým klientem najíždím do těch zatáček třeba ve 150, ve 160, ale jsou tam i auta, které tam jedou třeba 230, 240. Aha. V
těch nejrychlejších pasážích v poslední třetině tratě, kde se jede opravdu naplno, člověk tam musí vydržet, musí věřit tomu svýmu autu a tam zatím, vzhledem k tomu, že jsem tady poprvé, tak jsem to ještě nepodržel a teď se k tomu chystám. Tak držíme palce. Děkuju. A myslíte, že pro ty jezdce je ta trať složitá, když ji třeba dlouho nejeli nebo nejezdili nikdy? V každém případě je složitá pro ty, co tu třeba nebyli nebo dlouho nejeli, protože není úplně jednoduchá na zapamatování. Takže k tomu sice slouží tréninky, ale jak i jsem s některými mluvil, tak ty, co tu jsou poprvé nebo po dlouhé době, tak si museli tu trať najet a seznámit se s ní a zapamatovat si ji, což není úplně jednoduchý. Suzuki Swift, Renault Clio nebo Toyota Yaris. Ano, to zní spíš jako sraz důchodců na parkovišti při slevách v Lidlu, ale tady na závodech do vrchu se bavíme o kategorii 1, kde závodí upravené vozy, které musí vycházet ze sériových aut. A to už je jiný fofr. Letos se na Babě jede mistrovství Slovenska, mistrovství Rakouska a také hlavně mistrovství České republiky, na které se teď zaměříme. Malý, ale šikovný. To by mohl být podtitul této závodní dvojice. Máme samozřejmě na mysli jezdce Jaromíra Malého a tuto mrštnou a šikovnou Toyotu Yaris GR. Podle nápisu na autě už je vám asi jasné, že má Jaromír auto připravené a naladěné od týmu Combat Racing a proto mohl s touto malou Toyotou strčit do kapsy například i Lamborghini Gallardo Zdeňka Kmínka, který skončil až za ním. Jaromír Malý tedy nakonec 8. místo. Nádherné Porsche Cayman S a Pavel Bejda. To je kombinace, která dokázala na místní trati zajet 7. nejrychlejší čas v kategorii 1 v rámci českého mistráku. Minulou sezonu Pavel jezdil s Porsche 911 GT3 a letos nově vodí po tratích tohoto Caymana. Martin Jerman s touto půvabnou Italkou v podobě Lamborghini Huracán specifikace GT3 dojel v nedělním závodě na 6. místě. Jedná se o okruhový speciál od této legendární italské automobilky a proto není potřeba takových úprav jako na vozech, které si týmy postaví z běžného sériového auta. Bavíme se například o tomto nepřehlédnutelném bílém BMW E30, se kterým nakonec vybojoval František Greener krásnou 5. pozici. Tenhle bavorák si František v podstatě postavil sám a i když je dnes auto asi 2x širší než v sérii, stále vychází z původní karosérie. František je nejen skvělý jezdec, ale i velký srdcař a proto se za ním určitě vydáme, abychom vám toto BMW ukázali pořádně zblízka. Toto krásné Porsche 911 vodí po trati jako 4. nejrychlejší jezdec Michal Roll. Nenadarmo se říká, že tak dlouho zkoušíš různé značky, až nakonec stejně skončíš u Porsche. Tato upravená 911 nejenom skvěle sedí v zatáčkách, ale skvěle funguje například i na startu, kde je dobře vidět, jak má Porsche zvládnutý launch control. Auto vystřelí jako z praku. A jdeme na stupně vítězů a hlavně do krásné dámské společnosti. Na 3. místě se ve slovenském závodě umístila Kristýna Filová s Mitsubishi Lancer Evo 9. Je vidět, že tým Combat Racing dokáže připravit opravdu rychlou závodní zbraň, která sestřelí nejednoho soupeře. Samozřejmě je to ale o řidičských schopnostech a Kristýna je právem naše nejrychlejší žena v závodech do vrchu. Největší rivalové kategorie 1 jsou tradičně Marek Rybníček a David Komárek. Je to souboj dvou špičkových jezdců a té nejrychlejší techniky. S tímto KTM X-Bow nakonec na 2. místě dojel právě Marek Rybníček. Je až k nepochopení, že si můžete tento šílený stroj jednoduše koupit a jezdit s ním v běžném provozu. Samozřejmě Marek má tento speciál ještě upravený, ale od toho sériového se zas tak moc neliší. Absolutním vítězem kategorie 1 se tady na Babě stává David Komárek s tímto nedostižným McLarenem F1 Evo v barvách svého týmu Combat Racing. Právě tento tým před několika lety celou tuto závodní bestii postavil a vsadil do ní přeplňovaný 4válcový motor vlastní výroby. Je vidět, že i přes různé restrikce a přísná pravidla se stále daří tento vůz vyvíjet a posouvat dál. A je to vidět hlavně na časech, které jsou tady na Slovensku prostě nejlepší. A tady už můžete porovnat časy nejrychlejších jezdců českého šampionátu ve skupině 1 v nedělním závodě na Pezinské Babě. Tak jak se vám tenhle víkend zadařilo? Zadařilo, co jsme vlastně potřebovali, to jsme vyhráli, takže úplně super. Vlastně všechny auta v cíli, všechny auta zajeli to, co měli, takže nějaký tituly z toho vypadly. Dobrý. No a jak hodnotíte tuhletu trať? No vlastně my jsme se sem vrátili asi po 7 letech, je tady nový asfalt, svodidla úplně vlastně tam jako na celý trati není co říct. Asfalt je teda hodně kluský,
s tím se nedá asi nic řešit, to tady bylo ale i před těma rokama, takže prostě každý si musí najít ten svůj setup, aby se s tím popasoval. No. Jsou tady nějaký takový jako kritický místa, na který si fakt člověk musí dávat majzla? No, kritický je to, že vlastně žádný auto nefunguje až do půlky trati. A od té druhé půlky je to zase tak strašlivě rychlý, že se jede vyloženě rychle, tak to prostě je, řekněme, těžký všude. Aha. A jenom vás tam při té první jízdě nechali docela dlouho čekat na startu, co se tam dělo? Nebo respektive takhle, co se dělo? Spíš jak to prospívá a neprospívá autu? Autu to je jedno, auto se vypne motor a je mu to jedno. Neprospívá to jezdci, protože samozřejmě, když je ve výhní a peče se oblečený a nemůže nic dělat, tak ale to prostě k tomu závodní patří. Jednou to nosu já, jednou to někdo jiný. Kdyby to bylo každou jízdu, tak to by mě samozřejmě štvalo, ale takhle to je dobrý. Jsem spokojený, i když samozřejmě oproti včerejšku jsme se už nezrychlili, což nebývá zvykem. Ale včera jsem měl takovou velkou krizi v poslední jízdě, kde jsem dostal asi ve 150 km rychlosti smyk, takže to bylo tak. A dneska jsme spíše jako vyzkoušeli další nějaké nastavení podvozku, ale není to nic špatného, vyhráli jsme v Česku český mistrák ve skupině 2, takže je to spokojenost a budeme se chystat na další závody, které máme za 14 dní. Když budete hodnotit ještě tuhletu trať, tak jak se vám jelo, jak na vás působila? Jste říkal, že jste měl krizi, hodně jezdců zmiňovalo, že klouže. Extrémně klouže. Už od včerejšího prvního tréninku, vlastně, když jsme vyjeli, tak už bylo jasné, že ta trať nebude úplně taková jako klasická jako všechny ostatní. Když jsme v pátek najížděli tady s tréninkovým vozem, tak už to klouzalo a to se tak potvrdilo, takže v pomalých zatáčkách po startu opravdu to bylo extrémně klouzavý, jak třeba na mokru. A postupně ten grip byl lepší, ale i tak to nebylo tak, že by člověk jel jako na jiných tratích, kde může se spolehnout na to, že ta trať je přilnavější než tady, jo. Takže, ale jinak trať je to krásná, jezdilo se tady mistrovství Evropy, mám tady na tu trať hezkou vzpomínky, jel jsem tady před 20 rokama, takže to hodnotím kladně a jsem rád, že jsou tady ty závody znovu. Zkuste zhodnotit, jak se vám tenhle víkend dařilo. Tak v sobotu jsem si vybrala tu nováčkovskou daň, takže to nebylo nic moc. Dneska jsem zrychlila poměrně o dost a myslím, že jsem ve výsledcích byla zhruba tam, kde by se měla být. Takže dnešek určitě lepší, i teda přes 2 krize, které jsem tam měla, ale bylo to strašně fajn. Asfalt krásný, závod krásný, bylo to super. Co bylo za krize? No, tam na brzdy 2krát ve stejném místě, my jsme stvrdili auto a cítila jsem, že to tam bylo jak kdyby ve vzduchu asi jedním, možná 2 kolama, jsem šlápla prudce na brzdy, jak se mi to zavlnilo celý zadek, tak jsem tam horko těžko se vlezla do zatáčky, ale vlezla a nakonec i s dobrýma časama celkem. Super, jak hodnotíte vůbec tuhletu trať? Myslím si, že to je těžký, obzvlášť pokud je člověk vlastně nováček tady, že jo, přece jenom jsem jela proti ostatním, kteří tady často už závodili v minulosti, ale myslím si, že to tady je určitě jedna z nejhezčích tratí, co jsme vlastně zatím takhle jeli. Dokázala byste říct, jestli je v něčem specifická, nějaký super místo nebo naopak těžký místo? Tak je tady hodně takových těch, jak se říká, okruhových zatáček, za který člověk nevidí, ono se to prostě zdá, že to je jakoby rovinka, ale pak ty závodníci říkám, ne, to není rovinka, já tady musím ubrat a jsou tady prostě střelci, hlavně ti Rakušáci, kteří tam prostě podržujou a bohužel, když člověk jakoby ubere na rovince, tak je to strašná ztráta, nebo na rovince, no, na zakřivený rovince. Řeknu vám, přátelé, že tohle to je vysoce nakažlivá záležitost a upřímně nejradši bych se někde ideálně v zimě zavřel do garáže a takovouhle závodní bestii si postavil. Ale jak na to? Na to se jdeme zeptat. A pojďme si to ukázat na 2 různých příkladech. Na tomto roztomilém Suzuki Swift, s kterým jede Eliška Popová a které rozhodně klame svým názvem. Je to totiž neskutečná rudá střela. A jako druhý příklad tu máme BMW E30 Františka Greenera, který tento vůz vyvíjí už několik let a nyní ho dostal do stádia, kdy strčí do kapsy například i Lamborghini Huracán v okruhové specifikaci GT3. Zajímalo by mě, jak moc složitá je stavba takového auta. To vypadá jenom, že jste vzal karosérii a že jste ji rozšířil, je to tak? No tak na první pohled to vypadá, že to je takový v podstatě sériový upravený auto. No, v základu to je v podstatě silueta, teď už. Původně to teda bylo v podstatě sériový auto, postupně se to vylepšovalo, upravovalo a nakonec z toho je v podstatě silueta a to, co vidíte, tak je na tom naskládaný, takže z té E30 původní toho moc nezbylo. To by mě zajímalo, prostě vezmu bavoráka, vykuchám ho, to je jasný. A co do něj dám třeba za motor? Tady je V8 z BMW M5, E39 původně, zase
upravená, pak tam je sekvenční převodovka, 6 kvalt, upravený diferák, nápravy, štelovatelný, prostě odklony, všechno. A teď mi řekněte, když jste jenom zmínil tady motor, převodovka, diferenciál, nakolik mě vyjde takováhle věc do tohohle auta? Řádově stovky tisíc. Ale je to, těžce se to jako odhaduje. Tady to je, dejme tomu třeba, nevím, motor převodovka 500 000. Kdybych si chtěl postavit závodní auto, co si mám vlastně koupit za základ? Stačí mě jako úplně obyčejný auto? Asi jo, nějakou Felici na začátek, něco takového, je to nejlevnější, poměr cena výkon vždycky hovoří jako za všechno. Tohle konkrétní auto je třeba už trošku dál, ale kdybych chtěl úplně začít, koupím si nějakou obyčejnou Felici a začnu ji upravovat, tak aby začal závodit, ochutnal jsem to, zjistil, že to je dobrý a pak to fungovalo. Hele, tak to trošku rozvedeme, máme tady Suzuki, tady asi moc úprav nebylo, to normálně stačilo jenom šoupnout do toho nějaký rám, který ti svařil v Franta Rámus prostě v garáži a můžu jet se sériovým motorem. Je to tak, ono to takhle zvenku vypadá. Na tomhle autě je všechno jinak. To z tohohle auta už zůstala jenom kastle. To znamená, koupím si auto a co z něj musím vybrakovat všechno? Úplně všechno de facto. Začnu tím, že vyndám všechny sedačky, vyndám ten motor, rozeberu ty nápravy a začnu to auto vyrámovávat. Ten rám musí udělat někdo, kdo na to má nějaký papír, kdo má nějakou homologaci, protože to nemůže povařit Tonda v dílně a říct, takhle je to OK. Pak musím vytvořit nějakým způsobem vedení toho paliva, který třeba mnohdy v tom originálu není přizpůsobený na ty teploty a věci okolo. Musím poskládat ten motor, protože pokud chci, aby to mělo nějaký výkon, tak se sériovým motorem toho tolik nezajedu. Musím předělat všechny brzdy, protože ty brzdy samozřejmě sami o sobě nefungují tak, jak mají fungovat. A musím udělat nějaký křídlo, musím udělat nějaký jiný kola, nemůžu jezdit na zimákách, který jsem zdědil po babičce na té Felici. A takhle postupuju celým tím autem, až to celý vyměním. Musím ten motor naladit, musím udělat elektroniku, musím tam dát závodní sedačku, musím si vzít nějakou helmu, nějakou kombinézu a na to už pak to roste a stojí to víc a víc peněz. Proč ta karosérie je až tak moc rozšířená? Proč třeba nemohla být jako užší o něco? No, díky tomu, že tam je tenhle motor, který má necelých 500 koní, tak bylo potřeba přejít na širší gumy a 18-palcový kola, protože kvůli trakci potřebujeme vzadu 300 mm sliky a to je až v 18 kolech, takže a ty kola se tam nevejdou a je potřeba auto rozšířit i kvůli stabilitě a celkově. Motor. Co s takovým motorem musím udělat, když tam chci mít tu 1.3? Záleží. Pokud chci začít a ochutnat to, tak ten motor dám jinou vačku, trochu ho vylepším ve smyslu nějakého výkonu, ale jinak do toho moc nesahám. Pokud nám to řeknu, OK, chci z toho víc a víc, pak už ten motor můžu něčím osazovat, můžu tam dávat nějakou čtverklapku, můžu si hrát s nějakým dávkováním paliva, můžu si hrát s tím, jak to celý postavím a když to celý postavím, tak z toho vznikne něco, co už stojí strašný peníze. Takže z toho motoru už zase zůstane jenom ten blok, protože všechny ty ostatní věci už jsou zase celý upravený. Dobře, co převodovka? Je v tom standardní převodovka? V tomhle konkrétním autě není standardní převodovka, je v tom sekvenční převodovka, která zase stojí hodně peněz, zase se musí nějak naladit, ale mnohdy se nejede jenom s jednou převodovkou. Když už se pak závodí na nějaký vyšší úrovni, tak těch převodovek potřebuješ víc, protože v momentě, kdy máš nějaký kopec, který bude mít hodně zatáček a bude krátkej, potřebuješ kratší převodovku. V momentě, kdy budeš mít dlouhý roviny, potřebuješ delší převodovku. My to třeba v tomhle autě neměníme, ale je mnoho jezdců, který to mění. Koukám ale, že krom rozšiřování to má taky pořádný křídla. Je logický, že to je kvůli nějaký stabilitě, ale jak třeba určíte, že takovýhle křídlo má být a je takhle správně? To neurčuji úplně já, jako aerodynamika mě baví, ale moc tomu nerozumím, takže jsem se dokázal jsem se napojit na kluky, kteří studovali v Brně vysokou školu. Přímo aerodynamiku a dokonce jezdili s těma formulema studentskýma, takže v podstatě já jsem jim zadal, co chci prostě přidat přítlak na předku, takže mi počítali ten předek a podle toho jsme to vyráběli a musím teda říct, jako, že co se jakoby nasadilo od nich, tak funguje. Teď mě samozřejmě bijou do očí různý spoilery. Jsou jenom tak jako na parádu třeba tady ty prahy nebo ten přední spoiler a co ten zadní vlastně nahoře?
Hele, všechno je to samozřejmě o tom, něco je krása a něco je nějaká funkčnost. To křídlo by mělo dělat nějaký přítlak. Ten nárazník zase tady vepředu má nějaký nasávání, my tady na tom světle máme vyloženě místo jednoho světla udělaný sání vzduchu do motoru. Takže zase dole v tom nárazníku je díra, aby ty chladiče dostávaly ten vzduch a aby se to auto uchladilo, když jede nahoru. Ten zadní difuzor zase má to nějaký efekt nějakého přítlaku a podobných věcí. Je to o tom, jak moc to chceš vykrášlit a jak moc chceš udělat to auto funkčním. Teď mě zajímají taky brzdy, protože jezdím do vrchu, to znamená brzdit nepotřebuji, je to tak. Tam můžou být standardní. To aspoň něco standardního. Brzdit musíš, protože samozřejmě jedeš pilu, pak to musíš odbrzdit před tou zatáčkou a nějak to taky projet. Občas ti mávnou tou červenou vlajkou, takže v ten moment taky budeš muset zastavit a nemůžeš to nechat dojet ze setrvačnosti. Ty brzdy jsou všechny jiný, zase je to kompletně postavený z toho, že na tomhle konkrétním autě tak jsou jiný kotouče, jiný desky, jiný vedení, nějaký potrubí brzdový a věci okolo, všechno je jiný, posilovač, věci, všechno komplet jiný. Ale zase na tom sériovém autě, když chci začít jezdit, můžu začít teoreticky na sériových brzdách a pak samozřejmě vím, že to má nějaký svoje mantinely, splním to, co mám, ale když chci být nejrychlejší, musím to změnit. Ještě mi řekni, dá se s takovýmhle autem jezdit na normální benzín? Dá, ale nebude to moc fungovat. My třeba v tomhle lejeme jenom nějakou stovkovou vervu a podobný, samozřejmě dá se do toho lejt ještě něco lepšího, leze to do peněz, ale řeknu 95 do toho tady asi v celém depu neleje nikdo, na 100 tady bude jezdit možná 50-60% aut, víc asi ne. Zbytek tam leje takzvaný hopsinky, které už pak samozřejmě jsou stočený za 300 korun litr a už to tam lejou hlava nehlava, aby dosahovali těch nejlepších výkonů, protože všem tady jde o setiny. Jak dlouhá je předstartovní procedura? Je to auto hodně náročný na údržbu? Tohle konkrétní naštěstí ne, na to jsou tady jiní borci. Nám, když dojede auto ze závodu, tak to auto první potřebujeme dotankovat, zkontrolovat, že nám nikde nic neteče, drží nám všechny hadice, nic nám nikde neupadlo, nic se nikde neuklepalo, projít nějaký zavěšení těch náprav a podobných, že všechno drží, že ty polosy nějakým způsobem drží. Odrbat trochu ty gumy a jinak ve finále jsme připravení. Jinak nic s tím dalšího nemusíme dělat, takže řeknu za 20 minut máme hotovo tak, aby jsme jeli nahoru. Samozřejmě je to o tom, že když někdo tomu bude chtít dát úplně 100% péči, tak každý kolo sundá, vezme horkovzdušku, oškrábe ho, připraví ho. Ale my jsme na to možná trochu líní a nemáme tak velké ambice. Kdybych neměl žádný závodní auto do vrchu a chtěl si nějaký pořídit, mám si ho stavět nebo si ho mám koupit a mám začít třeba takovýmhle bavorákem nebo něčím jiným? To je docela těžká otázka. Možná bych spíš začal rozhodně něčím pomalejším, hodnějším na ovládání a nejspíš asi bych si nejdřív něco pronajal a zkusil, jestli vůbec jakoby mě to bude bavit, jestli do toho mám investovat, jo, a tak dále, no, protože to potom, jak do toho jednou skočíte, tak těžko zpět. Není cesta zpátky. Na čem jste začínal vy? No, budete se divit, ale na E30, ale v podstatě sériový, jo. Takže byla sériová, lehký úpravy jenom tak, aby jsme s tím mohli začít hobby závody. No a postupně se to vyvinulo v tohle. Tak jste to slyšeli, postavit si závodák není zase taková sranda, možná je lepší rovnou si koupit vrchařský speciál. A takový závodí v kategorii 2. A na tu se teď mrkneme. A jsme v nedělním závodě kategorie 2. Zjednodušeně se těmto vozům říká placky bez střechy. Jedná se o plnokrevné vrchařské speciály, které jsou ve většině případů postavené z trubkového rámu a karbonu. K tomu přičtěte silný motor za hlavou a náhon na zadní kola. To je hodně zábavy nejenom v kabině, ale i kolem trati. Pojďme se ale nejprve podívat na největší souboj a na dva největší rivaly letošní sezóny, kterými jsou Václav Janík a Petr Vítek. Protože se poslední závod v letošním kalendáři ruší, je právě Baba poslední příležitostí, kde nazbírat body a stát se tak mistrem republiky. Pokud Petr dojede před Václavem, je letošním mistrem. Ale jak to tak v závodech do vrchu bývá, stačí drobná chybička a je po všem. Peťo, jako jeden z největších favoritů dnešního závodu, co se stalo, co se přihodilo? No, v podstatě včera mě moc nefungovalo auto, takže jsem dneska ještě upravoval geometrii. V prvním tréninku to bylo skvělý. Teď jsem nasadil nové gumy, bohužel nejtvrdší, protože jiné nemám. A v první zatáčce jsem přebrzdil a při odřazení se vlastně protočily kola a šel jsem do smyku. A je vyřešeno. Je vyřešeno. Zadní křídlo trošku ohlí, ale to je motorsport.
Sedmá pozice na této slovenské trati v rámci mistrovství České republiky patří Zdeňku Kráčmarovi s touto bestií s příznačným názvem Demon Car CM1000. Šesté místo vybojoval Marek Novák s Glorií C8F. Na prvního ztrácel přes 30 vteřin a na těchto rozdílech je dobře vidět, jak je zdejší trať dlouhá a náročná. Sebe menší chybičky vás ve výsledku stojí ne desetinky, ale rovnou desítky vteřin. Na pátém místě do kopce vyšplhal Josef Hlavinka, jedoucí s tímto vozem Gloria C8F. Ten měl druhou nedělní jízdu téměř o 3 vteřiny horší, ale i přesto zajel velmi rychlý čas a uzavírá tím první 15 všech nejrychlejších jezdců na této trati. Nyní už sledujeme čtvrtého nejrychlejšího jezdce nedělního závodu. Jaroslav Surovka s vrchařským speciálem Norma F20 si dojel pro nepopulární bramborovou medaili. Výkon je to ale skvělý, protože za sebou nechal spoustu slovenských i rakouských jezdců, jedoucích na této trati bez svých šampionátů. Jdeme na stupně vítězů. Na třetím místě v kategorii 2 skončil Jiří Svoboda s normou M20 FC v barvách týmu Janík Motorsport. Jiří se celou sezonu pohyboval kolem 4. místa a tady na Babě vybojoval bronzový pohár. Na druhém místě skončil Jiří Špalek s normou M20 F Evo, který jede v týmu Combat Racing společně s nejrychlejším jezdcem kategorie 1 Davidem Komárkem nebo Kristýnou Filovou. Je vidět, že dobře připravená technika a kvalitní tým je základem k úspěchu. Ke stříbru mu jistě pomohlo odstoupení Petra Vítka, ale i o tom jsou závody do vrchu. Nejrychlejším jezdcem kategorie 2 a zároveň nejrychlejším jezdcem celého závodu do vrchu na Pezinské Babě a zároveň mistrem republiky pro tento rok se stává Václav Janík v barvách svého týmu Janík Motorsport na této normě M20 FC. I přes problémy s motorem měl v obou závodních jízdách nejlepší čas ze všech a tak bere tady na Slovensku zasloužené zlato. Zde vidíte tabulku nejrychlejších jezdců kategorie 2 v nedělním závodě. Zkuste zhodnotit dnešní závod, nebo respektive celý víkend. Nebyla to trošku nuda, když vám teď odpadl vlastně hlavní soupeř? No, tak já si myslím, že to nuda nebyla, protože jsme se, i já, i Petr si myslím, připravovali na velký souboj a dali jsme do toho všichni všechno. My dokonce jsme museli během 10 dnů udělat nový motor, takže i tohle z toho nás potkalo. Samozřejmě byl bych radši, kdyby Petr dojel a mohli jsme závodit do konce, ale já jsem věděl, že pokud aspoň jeden závod vyhraju, pak už můžu být trošku v klidu. A bohužel Petrovi se stalo, co se stalo, což mě mrzí. Na druhou stranu neměli jsme to vůbec jednoduchý, protože dvakrát před startem mi úplně vypl motor a všechno, takže jsme se modlili, aby jsme vůbec dojeli, takže prostě byly to nervy od začátku do konce. V čem je chyba v tom motoru, nebo byla? Nebo co myslíte? Nám na černém balogu upadl ventil, takže jsem musel udělat celý motor novej a tady prostě nějaká elektronika nebo něco tam prostě, něco ten motor vypíná. Uvidíme, naštěstí se to nestalo při závodní jízdě, takže můžeme být rádi, že jsme tady. Bezva, ještě mi prozraďte, jak hodnotíte vůbec tuhletu trať? Já jsem tady naposledy jel asi 11 let zpátky. Já tady ty tratě rychlý moc úplně nemusím, nebo nemusel jsem. Teď dneska si budu říkat, že se mi líbí. Ale je to super, je to pěkně připravený. Ta trať má všechno, má rychlé pasáže, má pomalé pasáže. Je tady trošku hluší asfalt, ale to v podstatě každý asfalt někde jiný, takže prostě potřeba tomu něco přizpůsobit, ale za mě ta trať je pěkná. Tak jak se vám dneska zadařilo? Tak zadařilo se, odpadli mě nějací konkurenti, takže jsem dojel třetí absolutně, druhý ve třídě, což po 7 letech, kdy jsem se vrátil tady na tu trať, musel jsem si to trošku znovu obnovit, protože jsem si to tak nepamatoval, ale myslím si, že dobrý, za mě dobrý. No a jak tu trať hodnotíte takhle po 7 letech? Trať je určitě rychlá, je hodně uklouzaná, ale jinak pro naše auta super. Je tam nějaký místečko, ze kterého jste měl respekt? Určitě, takový ty rychlý protahováky nahoře, kde jedem přes 200. Teďka už se to hodně klouzalo, jak to bylo nahřátý, takže tam to ujíždí, je tam potřeba trošku opatrně. Jak byste zhodnotil závod? Závod tak relativně úspěšně, no, když jsem vyhrál třídu. Tak... Dobře, v tom případě se zeptám rovnou, jak hodnotíte tuhle trať? Trať je hezká, je hrozně rychlá, je to výzva. Škoda jenom ten asfalt, že prostě není v té kondici. On je krásný, jako rovnej, ale je kloužený. Byly nějaký místa, na kterých jste si vyloženě musel dávat pozor? Jo, 4 kilometry a nějakých 100 metrů nebo Ne, tak jsou tam hrozně rychlé pasáže a hlavně z toho spodku
Ty pneumatiky opravdu klouzaly, hlavně po zadku, takže člověk musel dávat pozor, aby nedostal hodinu. Co vaše technika, nezlobila vás? Ne, perfektně připravená, máme vynikající mechaniky a perfektní tým. To byl doslova poslední pretěk letošní sezóny závodů do vrchu. Už teď se ale těšíme na příští sezónu. Do té doby si spolu s námi můžete užívat další dávky motorsportu tady na televizi A11 anebo na sociálních sítích Czech Racing. Tento pořad vám přináší Strop Media. Filmová produkce, která se věnuje tvorbě videa od online propagace, reklamy až po televizní pořady. Jedinečnou zábavu a tento pořad vám přináší Bonver Casino.cz.